Atraktivní oblast Českého ráje, Příhrazské skály, Drábské světničky, přírodní rezervace Žabakor. Honcov, Březina, u Mnichova hradiště, pouhých 19 km od Mladé Boleslavy, 5 km Mnichovo hradiště a 11 km od Turnova. Nabízíme prostorný rodinný dům o dispozici 5+1, dvě koupelny, půda, podsklepený s garáží, dílnou, skladem, kotelnou a prostornou zahradou s pergolou a posezením. Vytápění je řešeno kotlem na tuhá paliva a je zde příprava na elektrokotel. V obývacím pokoji jsou krbová kamna. Lokalita a dům pro početnější rodinu. Tak neváhejte a domluvte si prohlídku ještě dnes.